Já jsem si zapomněl donést pití. Tak jo, borci, dneska to bude hodně chill. Hodně chill, protože má pro mě sobota, takže to natáčím trošku dopředu. Je to z toho důvodu, že předpokládám, že tam je nějaký event. Zřejmě. Já nevím, já jsem se na to dneska ještě nekoukal. A já jsem byl na youtuberském vlaku, byla to úplně úžasná akce, bylo to super. V týdenním vlogu pak uvidíte víc a mrkněte rovnou na ten minulej a na minulý díl Shake, pokud jste se nekoukli. Ale byl jsem jako 9 hodin ve vlaku, měli jsme 9 hodin akci bez pauzy, takže já jsem úplně vyštěvený. Ale řekl jsem si, že dneska to natočím, dneska to půjde a jdeme se rovnou podívat na souboj cechu. Co pak tam máme? Jo, dobrý, rovnou to máme jako podzemí, tak to se mi líbí. Já to přeskočím k sobě. Jo, zombíka jsem dal, tohle skoro, no, to OK. Jak to tam vypadá? Ďáblův advokát, takový špekun trošku. Tak, nejistý zloděj, 96, nám už taky nezbývá moc hráčů. 106, stovka, 238, tak to by jako mohlo vyjít teda. Jo, to vyjde. Tak máme kliku, že tam máme Cakese, takže díky kámo, že tam seš takhle nápomocný a že nám takhle pomáháš úžasně. Je to super čupr. Tak co, půjde to nebo mi to zase spadne? Mně přijde, že ten Shake poslední nebo hrozně padá, tak co ale? No, super. Tak se něco posralo a já nevím co. Tak F5 možná, co? F5. Že si to zrekapitulujeme teda, děkuji. Co se děje? Já nevím, jestli mi padnul internet, to mi padnul Shake, pravděpodobně mi padnul Shake, takže si musíme počkat. Tak, podle časomíru to trvalo 2 minuty, nevím, co s tím je, nevím, jaký je problém, no jasně. Když se mi rovnou můžete... Co to je? What the fuck? Vidíte to? Kdykoliv na ty houbičky kliknu, tak se to posere. Nevím, co s tím je. Ježíš, on je další. Wow, tak ty jedou jak draci teda upřímně. Jedou jak draci. Vidíte, že v cechovníka se 10 milionů prostě na pána. Máme tady už celkem vysoký level, jsme 209, protože se teďka zaměřujeme na tyhle ty nájezdy, protože teď máme 9. a myslím, že v minulém díle jsme měli prat, jako to jsme měli chvilku. Takže tak, já se podívám, co je za akci. Houbičkovej, dobrý. Já jsem chtěl ale jiný, ale houbičko je taky v pohodě. OK, podíváme se na mě vlastně. Ježíš, tady mám věcí. To jsem si všechno asi včera ještě přes telefon sebral. Tak ty věci prodáme. Mám tady docela dobrou, si myslím, že už mi to dává jako víc. Mrkneme, co tam máme nového a jak to tady vypadá. Že? Tak, každopádně děkuju. Let's play tady mají kolem 8000 views, což není špatný, je to dobrý na to, že to je jakoby takhle malý kanál. Takže super, díky moc, já myslím, že se to časem snad ještě zvedne. A uvidíme, jak to půjde dělej. Takže čo máme tady? Inteligence 2 stále bez díry. A slabší dokonce, no tak co řeším? Co řeším, dámy a pánové? Tak tady nic moc, už je v pyžamu. A s medítkem, no to je nádhera, to je majestátní. Já jsem 62. Jdeme do pevností. Vezmeme si věci z pevností. Tak. Jo, já jsem chtěl jednu věc. Chtěl jsem tohle a podívat se, kolik mi zbývá. 6! 6 nájezdů a mám další achievement, super. Tak jo. Já jsem tady chtěl něco postavit, každopádně. A už něco. Vylepšit. Tohle. Bude to chvilku trvat, ale jdeme to vylepšit. Tady to si vycvičíme rovnou. Asi na mě zase někdo útočil úspěšně. Budíš. Jak to je s kovárnou? Můžu vylepšovat, nemám naplno, musím to vyměnit. Je to, že nehledám drahokama. Tak, jdeme zautočit. Jdeme zautočit, takže minimálně 6x. Teď otázka, jestli musím vyhrát, nebo je to jedno. 2, prohrál jsem, tohle je třetí zápas, ale tenhle pravděpodobně vyhraju. Wow, to bylo hodně těsný. Tak, další zápas a teď... Tak, a teď bych to teoreticky měl mít. 97, what the fuck? Ne, tak pojď, jo, tam bylo 94, nebo? Já už si to nepamatuju. Jak jsem strašně unavený, jak vůbec ne. 97. A 98. 99. A 100. Máme hír. Pecka jak svině. Já jsem prohrál. Takže se to, ale započítalo se to, je to evidentně je to jedno, takže nájezd se počítá, i když jakoby nevyhraju.
Což je super, to jsem chtěl vědět. Já to tady jenom takhle doměním, dodělám to takhle jenom rychle. Tak pojď, další, změním, nechci. Tak, trošku si to tady naženeme. Tak super. Já ten zbytek asi dodělám mimo kameru, protože si nejsem úplně jistý, jestli vás tohle to baví. Když tady takhle klikám, snad jo. Tak, dobrý, vyhráli jsme. Další zápas, tenhle vyměníme, tenhle dáme, ten bychom mohli vyhrát. Tak, jak to je, páborci, jak to máme dál? To asi těžko dám, kámo. Dobrý. Máme nula, předpokládám. Jo, žádní vojáci, tak tady je bug. Ale OK, to jsem šťastný, tohle jsme zvládli. Podíváme se na podzemka. Takže mám tady zase nové podzemko, standard, klasika, jak jinak, že jo? Ale mám jich tady 5 a jsem 62 a já si teď nejsem jistý, jestli mi to... ne. Jestli mi to nehodí teďka za jiný levely. Jdem se podívat, jak si budu výst. Aha, dobrý, tak evidentně dobře, není to tak špatný. Možná bych si za ty prachy, co mám, ještě mohl něco... síla k ničemu. Mohl něco... udělat. 106. 90, 90, 88, 91, 82, 82, a tak tyhle boty už mám dlouho. Ty půjdou jinou. Nejdřív se to tady zlepšíme u mě. Tak. Výdrž. Už mám lepší, jak vidíte. Předtím jste mě říkali, že mám malou, což je pravda. Otázka, co mám teďka zlepšovat. To už začíná být trošku drahý. Štěstí je taky potřeba. Server není dostupný. Děláš si srandu. Já houbičky jsem nechtěl, tak. Aspoň na 30%, na 20%, tak. A teď jdeme, tak ještě si trošku dáme tady. Teď se taky trošku zlepšíme ještě životy. Životys, nemáme dostatek, tak tady. Jo, takže zase bug, klasika, tak super. Takže jdeme do podzemka, 10 z 10, to bychom mohli dát, 70, aha. Ale slabá 70, tak tu dáme, kámo. Oho, 160 kritik. Tak pojď, to nemá šanci, absolutně. Epic, a všechny atributy, 59, 63 level, tady mám 180 inteligence, 180 inteligence, 127 brnění a tady mám všechny atributy 59, když tam dám tohle, tak to bude 165, takže 180, 190 versus 165, ale zase zase tam jsou ty ostatní atributy, což jako já si myslím, že to je lepší. Když to takhle upgradenu. Jasně, útok se mi zmenší o tisícovku, ale životy se mi třeba zvednou asi o 15 tisíc. Všechno se mi zvedne, jo, tohle je lepší. A nepište mi, že není, protože je. Sečtěte si atributy a vyjde vám to líp. Tak, pojď osmičko, pojď mi, hop. Zase napiju, uvidíme, jak to dopadne. Good. Good for 240 tisíc zkušeností? To mi dává jak svině. Já si říkám, jestli si nemám tyhle ty podzemka nechat spíš jakoby na vík, až budou znásobený zkušenosti, protože to by mě úplně mega nahypilo. Tady toho... A já jsem ho porazil! Tak tohle jsem opravdu nečekal, dámy a pane. Teď budu mluvit jak Karago, tohle jsem opravdu nečekal a tohle 5000 životů, kámo, to dám. To dám, ti říkám, že to dám. 63, pročištěno další, podzemí, máme ho pročištěný. Oh yeah. Hele, všechny atributy, ale s diamantem. A tady jsou bez diamantu. To je věc. Mám to tam dát? Nedám. Kvůli 10 inteligenci a 10 štěstí nepřijdu o 90. Jako výdrže, to je kravina prostě. To prodám. Tohle taky k hovnu. Tak, jdeme sem. 4 z 10 IGN, biač, stíno kodýl. Jak si povede. Chill out, bitch. Oh, damn, son. Prosím, ať to není na štěstí. Štěstí, jděte do prdele se štěstím. Já nechci štěstí. Já se omlouvám, že jsem sprostý, ale je to prostě chill. Já nechci štěstí. I když jak na to koukám, tak je to docela dobrý.
Ne. Ne, je to na hovno. Totálně. Sníží mi to životy asi o 50 tisíc. A útok, když si tam dám diamant, mi to taky moc nezvedne. O kolik mi to zvedne? Plásnu, tohle je silný jako ten diamant, co bych tam dal. No, o 4 tisíce, takže o 3 tisíce by mě to zvedlo útok. Ale o 50 tisíc by mě to snížilo. A kolik mám štěstí takhle? 46%? Neovšem, ale o tomhle bychom se mohli pobavit. Hele, já to udělám takhle, já ji tady nechám a vy mě zatím můžete napsat do komentářů, jestli je lepší, když tam hodím prostě ten drahokam na inteligenci a risknu tam a dám tam tohle štěstí, protože jako 46%, to je dost. Já si ji nechám tady a do komentářů mi napište, která je lepší, jestli tu, co mám teďka na sobě, anebo ta, co mám v inventáři. Děkuji. A já jdu dál. Pirát Pepa Slavík, to je sympaťák, s ním si bude sranda povídat. Tak pojď. Kámo, já na to taky nemám celý den, zase mi něco padlo, dneska mi to hodně padá. 64, už síla, síla tě provází, Luku Skywalkere. Přeskočím, už mě to nebaví, taky porazil, přeskočím, už mě to nebaví. Wow! Wow! What? Tak dámy a pánové, já myslím, že už mi nemusíte psát. Tadle má hrozně malý rozptyl. Inteligence, výdrž, štěstí, bitches. Má malinkatý rozptyl a já jestli tam nechám už i bez drohokamu, protože i bez drohokamu už je lepší. Zvedla mi útok jak cecek na 61 tisíc. 50, to je super. Teď musím rychle sehnat drahokama. Ne? Jdeme si. Modrej, jděte do prdele s modrýma drahokamama. Já nechci výdrž, já chci inteligenci. Hej! Ho! Let's go! Bitch! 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 Oh damn, son! Pevnost! Pevnost Bojard! Já potřebuju drahokam, prosím. A nechci na to utratit všechny svoje houbičky, které jsem si koupil minulej let's play. Jo, děkuju. A velkej! 111! Bitch! Jak by řekl Bender, sagmadik. Takže děkuji. Já jsem si neroztočil doktora Abavua. A, já jsem zapomněl, že tam vyplul animaci. Děkuji. Jak si vedem? 66 tisíc útok, 238 tisíc životů. Jap, životů nemám už tolik, ale jako tohle, já je to lepší, prostě tak ty vole, na 300 ty. Proč furt dávám houbičky? Moje podvědomí mi asi něco chce sdělit. To nevadí. Hele, 8 ze 10 IGN, jak si povedem proti pirátu krvavýmu nosu, ten asi něco šňupe. Děti, nešňupejte, není to zdravé. Nemám teda s tím žádné zkušenosti, já jsem nikdy nešňupal. Na 300 ty bez díry, všechny atributy 63, jak jsem tady, všechny atributy 51. Ale s dírou. Takže ne. Promiň, ale... Kdybys měl díru, tak je to jasný, ale ty díru nemáš. A co nemá díru, to nemám rád. Ježiši. Pane bože. Jo, tohle bych si měl taky vybrakovat asi. Tak, co nemám díru, nemám rád. Toho se držte, dámy a pánové, hlavně pánové. To je takové heslo, které vám zpříjemní život. Já zkusím ještě jednou. Ho, 48 tisíc životů, 279, nemá smysl. 31! 113. No, to asi nemá. Ne, nechám to bejt. Ale tady to všem to začne být zajímavé. Chrastivá kobra úroveň 72 jde do kopru, protože nemá proti Stejkiskovi žádnou šanci. Na 300 ty. Všechny atributy Piči, pojď mi! Pojď mi, ale ovšem tohle už se mi líbí, dám. Jo, počkej, jo, to není drahokam, to je dokonce prsten. Super. Takže to znamená, že zase potřebuju drahokam na inteligenci. Já se ještě podívám, co mi padne, protože kdo ví, co by mě padlo příště. Ještě bych byl blbej, co kdyby mě teďka padnul lepší. Což si myslím, že nepadne. Kamo, kolikátka, že jsem level? Já jsem byl kolik? 62 nebo 63, když jsem to začal hrát. Tenhle let's play. A teďka jsem 67. Proč to přeskakuju? Já jsem se na to chtěl podívat. Bažiný válečník.
A teď už jsem tak 68, ne? Pojď mi. Haló! Já jsem ho porazil! 69! No tak to je ovšem ale jiná nádhera. To je ovšem to, jako drtí kol. 59 tisíc, co porazíme? 150 tisíc. Oho! Ho! Ho! Tak co si vezmem? Všechny atributy 63? Nebo inteligence, výdrž, štěstí 83? A oba mají díru. A co má díru, to je hezké a dobré a úžasné. Ale, aby to bylo hezké, dobré a úžasné, musí ta díra být něčím zaplněna. A nejlépe bude zaplněna tím, co tam vsadím. A když tam něco chci vsadit, tak chci, aby to bylo zelené. Je to zelené. A zase velké. Děkuju. Děkuju. Tak 83 nebo 63 všechno. 83. Vím, že jste mi někdo psal poučku. Cokoliv má 3 staty je lepší než full staty. Takže takhle. Takže to nechám být. Počkej, hele. O kolik mě to zvedlo útok a životy? O, dobrý, ono to zvedlo útok i životy. A dvodost, to 20 tisíc to zvedlo životy. Tyjo, kámo, dneska se mi daří. A když se mi daří, tak je to dobrý. 26 tisíc goldů? A jako co jinak, kámo? Jedeme na 30%. Pojď mi 30%. Pojď mi 30%, možná. No je, 30,1. A dámy a pánové, já si chci zvednout životy ještě trošku. 271 tisíc. 425. To je ovšem krásné. To je tak majestátní, že zkusím chobotnici. Dobrý, jak chobotnici zkoušet, i když, hele, počkej. Kdyby mě nedala kritiky samý, tak bych ji porazil. Takže uvidíme, když mě nedá kritiky, a já jo, když už mám teda těch 30% zkušenost štěstí, tak ji porazím. Teď ji porazím, kolik mám? 123 houbiček, ježiši, já bych měl šetřit trošku, ale... Ale to je tím, že jedu tu happy hour, no. Tom jako to sežere strašně moc, pojďme! 257 životů. 257 životů a level 70. Já se podívám, jestli mi to rovno, hele, už tam píšu něco. Podlaží, připadá to jen mně, že ty houbičky dneska vůbec nejdou, i když je akce. To je hezké, že máš čarodějnický způsob. Počkej, od 66 můžete k čarodějnici, ne? Já můžu k čarodějnici, 86%. Jo, tak to si počkáme, než se to udělá. Je to furt ještě nový svět, ale už jsme docela daleko. Jo, podzemko, že jsem chtěl udělat 10 z 10 vůdce pirátů IGN, nemám šanci. 290 tisíc, 294 tisíc, 297 tisíc, 149. Ale tady 7 z 10 ještě bažinej drak, toho bychom mohli porazit. Ale bude to těsný, když je nebude dávat kritiky a já jemu, jo? Zkusím znova 301, 320 a naposled 210. No nic, ale i tak jako jsme si myslím to udělali hezky. Já se podívám, jestli teď nedostanu náhodou, tady to přeskočím, kolik mám. 52 jich mám. Server není dostupný, jděte do prdele už, ale fakt, tohle už je nebaví. Děkuju, 51, no tak se to povedlo. Já potřebuju zrcadlo, mít hotový kompletní zrcadlo a potřebuju najít další klíč. Potřebujem klíč, aby jsme mohli dál útočit. Inteligence štěstí, 57,67. 0 a 70. 57,67. Ne, kašlu na to. Nemá smysl toto. Počkej. 5,29, tak to je jasný. To je jasná páka, kámo. Pojď mi ale. 50 tisíc. Boom.
pojď sem, kam jdeš, dostal jsem šutry dokonce. No, ale jako nevidím to tady teda. A nevím, tenhle, ten je aspoň za hodně goldů. Já tady nevidím vůbec nic, já bych chtěl, dámy, až dřevo jsem dostal, what the fuck. Tak super, díky. Já budu za chvilku 71 dokonce. Dneska jedu jak drak. Nemá smysl se koukat na tu plachtu, co tam, co to říkají. A ne, to nebyl, já jsem se splet. Sakra, ale stejně si to vezmu, je to za dost zkušeností. Jsem 71, to si píře, sakra jsem. Tak. Klíč od dalšího podzemí jsme nenašli, na expili jsme snad skoro 10 levelů, možná ne to víc. Já jsem byl, já teď si nepamatuju level, 61 nebo 50, 61, že jo, tak nějak. Už 62, 63, to je jedno. Na expili jsme skoro 10 levelů, nebo víc, teď nevím, prostě hodně. Ne, to by tady bylo napsané asi. To je super, děkuju. Za co? Za co děkuju? To je jedno, děkuju prostě. Šejku, děkuju ti. Jak to tady vypadá? 32% album, to já vůbec album nejezdím, ale měl bych začít. Arena, tak děkuju. 72, zkusíme ho, jak si vede, jak je dobrý. Asi hodně, protože mě teďka tam naskačily levely, ale nenaklikal jsem si to. Damn, motherfucker. Tak si dám ještě jednoho, 74, bojovat pojď. Co kdybych tě přeskočil, brácho, kámo, borče, macino, co kdybych tě přeskočil, Toma Hopkin, porazil úplně na pána, 69, sexy, 69 na pána, 69, věčně, forever 69, 77, já utrácím zbytečně houby. Stejku, neutrácej zbytečně ty blbý houby. I když furt vyhráváš, jak je to možný? How is this fucking possible? Nevím sám, divím se, co kdybych začal zpívat. Udělám nějaký rapperský videoklip, udělám nějaký diss. Udělám diss na Shakea a Fidgeta a teď jsem poprvé prohrál. To je špatné. To bude jasný diss na Shakea a Fidgeta. Tak. Jak to vypadá, 10 000 zkušeností, já už jsem fakt mrtě unavený. Já už to ukončím asi a půjdu stříhat. Jo, co jiného s tím taky je. Zase se mi snížilo štěstí, potřebuji si tam zase hodit nějaké děngy, které nemám. Tak jo, já vám děkuju, že jste se podívali na Shakea a Fidgeta další díl. Doufám, že se vám líbil, tady se můžete mrknout na další videa. A mějte se krásně, prostě pohodička, užívejte večer a čauko. Jo. Už se nám konečně ty Shakeové prodlužujou, už nemají 10 minut, už mají 20, takže doufám, že u toho strávíte takhle krásný čas a užijete si to společně se mnou.